Honza Fojtík, další člen Fojtíkovic klanu, reprezentant do 18 let. Honzo, jak se ti tady líbí na kempu a proč? Tak je tu krásné, mám tu krásný počasí, je tu spoustu věcí, které se můžu nové naučit. Jsem tu rád, jsem tu s lidma, se kterými tady jakože jezdíme po repre, takže tu ještě se tady učíme těm novým věcem společně a potom to dáváme třeba i dál do těch klubů, takže se nám tady líbí všem. Co společensky, jako mimo hřiště, jaký to je? Mimo hřiště je to tady úžasný, bavíme se tady, chodíme spolu pod partičkama do parku, povídáme si spolu a fakt super je to tady. Dobrý, tak díky.